Velmi si považujeme toho, že jsme měli jako první možnost vystavit výjimečný obraz Mikuláše Metka, pro mě z jeho nejlepšího období z počátku roku 56, který je nazvaný Akce 2 Vlna. Díla Mikuláše Metka na mě vždy vyzařovala ničím jako například gotické obrazy nebo obrazy významných manieristických malířů, kteří malovali na dvoře Rudolfa II. Po mnoha letech má možnost setkat se s tímto výjimečným autorem naživo. Obraz byl zakoupen americkou lékařkou okolo roku 1960 a přímo z ateliéru Mikuláše Metka a odvezen do Spojených států, byl od té doby nezvěstný. A teprve na začátku letošního roku, kdy se objevil v aukci, jsme zjistili, že obraz je druhý ze série Metkových akcí a je to vlastně druhý modrý obraz, kdy jsou namalovány figury modře. A jednou ze zvláštností, na které nás upozornila dcera Mikuláše Metka, je to, že tyto dva obrazy nemají vůbec ústa. Obraz má samozřejmě příběh i rodinný, kdy maminka manželky dost často zaměstnávala rodinu s přemítáním vlny. Jedná se patrně o skutečně zážitek Metkův, který prožíval sám doma. S ohledem na mou profesi malíře restaurátora jsem se také zajímal o použití techniky. Sám Medek v této době používal kombinaci vaječné tempery a oleje, přičemž tempera byla jako podklad a ta horní vrstva byla klasická olejomalba. Je to technika, která není úplně šťastná pro další třeba restaurátorské zásahy, takže při každém odborném zásahu musí být restaurátor velmi obezřetný. Obraz Mikuláše Metka, Akce 1 Vajíčko. Je to druhý obraz s námětem vajíčka, protože první je surrealistický obraz o několik let dříve a tím druhým je právě tento. Ale samozřejmě v tomto obraze je patrně spoustu symboliky, jako zrození života, zániku života a věcí samozřejmě i toho běžného života. Nevíme samozřejmě, proč pouze tyto dva obrazy jsou modré, jako celé modré, to znamená včetně figur. Možná je to něco podobného jako u modré Picassovo období, které bylo v tomto případě ovšem velmi krátké. No a tento výjimečný obraz si můžete zakoupit u nás v aukci 6. června.